jim všechny prdel, dokonce i mě. Ne, to tak nebylo. No tak dej taťka. Říkala jsi, že už jde limuzinou, kde je pořád? Nechytil ho náhodou nějaký grázlové? To je otázka. Proboha. Píšu mi na... Co to je? Musím se podívat na tu zprávu. Co? Hele, Sekra, věděla jsi o tom, že je Silvestra? Věděla, ale na všechno si zapomněla. Hele, my jsme se zas udobrili a pozri, co jsem si koupila. Já jsem zjistila, že i ona má miliony, jsme úplně stejný. Je to nádhera, že jo? To zapasek jo, to tričko je hezky. Jenom, kdyby nebylo na ramínka. Ramínka jsou už teď out. Co víš ty o módě? Ty nečteš ani ty časáky. Čtu, neviděla jsi mě? Já čtu na mobilu. Podívej se. Plno stránek. Chceš je vidět? Vidíš tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobře, tak se vyhnáš módě, papa. Proč? Jdu na Aqua. Ne, Jo. já jsem mluvu 250, ty jsi někde neudělala ani 50. Já jsem taky takový level. Viděla jsi moji postavu? Je lepší než ta tvoje. No, dal by tě i Sura, level 15. Jasně. Máš věci na prd. Viděla jsem video, který jsi s omylom dala na YouTube. Je trápný, že tě porazil level 1, když bylo level Level 100. 1 se nedá, hlupáčku. Aby se dalo bojovat, musí být level 15, hlupáčku. No, nevíš, jak si my četujeme s kámoškou. No, teda s mojí ségrou. 15. ségrou. Je to má 15. ségra. Cože? Ty máš další ségru?